Lidi, chcete říct vtip? Ne. Tak jo. Dejte like a já vám řeknu vtip. Jste like? 7%,21, ne? Ale to nikoho nezajímá. Jdeme na vtip. Víte, proč nikdy nedávat jídlo na procházku? Ne. Hajzl. Protože bude prošlý. Ha, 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 ha. Tomu se to líbilo, šitce. Víte, jaký je rozdíl mezi čipsy a pistolí? Ne. Žádný. Když je člověk přinese do školy, každý chce být jeho kamarád. Šíte, to jsi to provedl právě? Dokšit.